Takže já vás tady vítám v Havířově na první zastávce celé série Game of Skate, která se letos koná místo vlastně klasických závodů českého skateboardového poháru, který musel být zrušen kvůli koronaviru. Museli jsme se přesunout ze skateparku Havířovského tady k nám do indoor haly kvůli počasí. Samozřejmě tak je účast hojná. Máme tady nějakých 34 riderů, kteří budou rozděleni do dvou kategorií, a to je pod 14 let a nad 14 let. Ve spolupráci s Českou skateboardovou asociací jsme si připravili tenhle ten závod. Myslím si, že tady dneska uvidíme hodně dobré technické triky. Diváků máme hodně, takže je na co se těšit. Thank you.